se jara pěn, zemský raj to na pohled, a to jest ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Vidíte, že do toho poklidu cvičení armády se najednou objevuje německý motocykl, no a ta stráž stojící v budce dobře nepoznává, co je to za motocykl. Za chvilku na to už se objevuje německé vozidlo, v tomto případě to vozidlo BMW, a z automobilu vystupuje důstojník. Strážně reagoval tak, jak měl, to znamená no a německá armáda okamžitě reaguje tím, že další vojáci se skakují z vozidel, zběsilo a neorganizovaně začínají útočit na přicházející německé jednotky. Snaží se tedy udržet dotýrající německou armádu co nejdále od kasáren.
využil svých lehkých podletů a také opakujících účinně vzdoruje přicházejícím Němcům. Takže v těchto chvílích velitel praporu plukovník Štěpina dává rozkaz svému podřízenému kapitánu, aby ukončil obranu kasáren. Takže slyšíte rozkazy, které se nesou k mužstvu, aby vybilo svoje zbraně. Mírně otřesení Němci se tedy mezi tím zpamatovávají, zjišťují ztráty, zjišťují raněné, případně padlé, no a dojde tedy obsazení Čajákových kasáren. Jak jsem již zmiňoval, Němci v této fázi války nepotřebovali dělat ještě nějaké ukrutnosti, aspoň ne ta pravidelná armáda, protože naši vojáci měli to štěstí, že se střetli se skutečně regulérními pěšími jednotkami Wehrmachtu, konkrétně 8. pěší divize a 84. pěší pluk, a nikoliv třeba s jednotkami zbraní SS, které samozřejmě by se mohly chovat úplně jinak. Vojáci se tedy nedopouštěli vůči svým soupeřům žádným přehmatům a nějaké krve prolití tedy se zde naštěstí nekonalo. Takže vidíte přijíždět německé důstojníky, také automobil, nákladní automobil Opel Blitz, ve kterém se dovezla německá pěchota. No a dojde k tomu oficiálnímu aktu předání kasáren. Českoslovenští důstojníci už v tuto chvíli ví, že rozkaz jejich nadřízených zněl nebrat, tedy nedávat odpor vůči přicházejícím okupantům, a už jsou si tedy vědomí, že zbytek československé armády už v tuto chvíli nebojuje, takže nevidí žádný důvod k dalšímu odporu a vlastně jednají s Němci o předání kasáren. Tak skutečně dochází k předání pistole německému důstojníkovi. A čestnému salutování Němci uznávají, že odpor jejich nepřítele byl čestný a jistě by také sami nechtěli být v kůži, kdyby museli bez boje odevzdávat svoje kasárny. No a německý důstojník také dovoluje poručíku Martinkovi, aby si nechal svoji vojenskou pistoli, tedy svůj odznak důstojnické hodnosti.